Tlačítko Office. Tato kulatá ikonka se symbolem 4 oken, řekněme, nebo co to je nový prvek, který ve starších verzích aplikace Word nenajdeme a nazývá se tlačítko Office. Přesto se nejedná zas o takovou novinku, protože nabídka uvnitř tlačítka Office nabízí stejné příkazy, jaké jsme našli i ve starší verzi 2003 pod nabídkou Soubor. Místo nabídky Soubor se ve Wordu 2007 nabízí tato karta domů, která obsahuje především nástroje k psaní. Pro práci se soubory je tu tedy nyní právě tlačítko Office. Kdykoliv chceme otevřít nový dokument, uložit náš rozpracovaný dokument nebo poslat třeba dokument e-mailem, chodíme vždy po tlačítko Office. To se opravdu trošku liší od pásu karet, protože v jednotlivých kartách pracujeme na úpravách dokumentu. Přidáváme do dokumentu obrázky, píšeme texty a tak podobně. Při práci s tlačítkem Office ale nepracujeme s obsahem dokumentu, nemůžeme zde tedy měnit nic, co se nachází na samotné stránce. Nýbrž pracujeme zde s dokumentem jako s celkem, tedy s celým souborem. Soubory můžeme například otevírat, ukládat nebo tisknout. Tím se nabídka tlačítka Office skutečně odlišuje od pásu karet a proto stojí nyní samostatně v levém horním rohu pracovní plochy. Tyto šipky na kraji některých příkazů znamenají, že se menu ještě dále větví, takže pod položkou tisk najdeme ještě několik dalších příkazů. Jestliže nestojíme kurzorem myši na nějaké položce, která tuto šipku obsahuje, zobrazuje se nám na pravé straně výpis dokumentů, se kterými jsme naposledy pracovali a které byly naposledy otevřené. V případě, že s nějakým dokumentem dlouho nepracujeme, vystrnadí jej z tohoto seznamu dokumenty novější. Věnujeme pozornost ještě tomuto malému připínáčku na pravé straně nabídky tlačítka Office, kterým si můžeme jednotlivé dokumenty přišpendlit a tím zajistíme, že nám v tomto seznamu zůstanou, i když s nimi nebudeme dlouho pracovat. Jednotlivé příkazy, které se zde nacházejí, si probereme v samostatných kapitolách, ale pozastavme se ještě jen v krátkosti nad rozdílem mezi příkazem zavřít a ukončit aplikaci Word. Zatímco příkazem zavřít ukončíme práci s aktuálním dokumentem, skrze tlačítko ukončit aplikaci Word ukončíme, jak už z názvu vyplývá, celou aplikaci i všechny rozpracované dokumenty. Když na ní klikneme, Word se nás vždy ještě zeptá, zdali chceme tuto akci skutečně provést a zdali nechceme náš dokument, který máme rozpracovaný, uložit, a nemusíme se tedy bát, že Word nedopatřením ukončíme a přijdeme jedním kliknutím o všechny neuložené dokumenty. Zde máme tedy možnost buď náš dokument uložit a zavřít aplikaci Word, nebo náš dokument neukládat a zavřít aplikaci Word, anebo můžeme kliknout na storno, čímž zrušíme celý příkaz zavřít aplikaci Word a k žádné změně nedojde a aplikace Word se nezavře. Vidíte, že jsme zůstali stát v našem dokumentu. Celou aplikaci Word můžeme také zavřít tímto křížkem v pravém horním rohu. To už asi znáte z jiných aplikací. Poslední způsob, jak můžeme zavřít aplikaci Word, je dvojitým kliknutím na tuto ikonku tlačítka Office. Když na ní dvakrát rychle klikneme, vidíte, že Word se nás opět dotáže, zdali chceme skutečně ukončit aplikaci Word a zda chceme náš dokument ještě před uzavřením aplikace uložit nebo neukládat, případně zdali nechceme vůbec celé ukládání zrušit. My chceme ještě v aplikaci Word zůstat, takže klikneme na storno. Podívejme se nyní ještě na příkaz zavřít. Když klikneme na příkaz zavřít, Word se nás opět dotáže, zdali chceme náš dokument uložit. Řekněme, že jej chceme uložit. Já už jej mám jednou uložený, takže se pouze uloží změny, nemusím znovu volit cestu, kam budeme dokument ukládat. A klikneme tedy na OK. A vidíte, že aplikace Word zůstala otevřená, ale momentálně s žádným dokumentem nepracujeme. Když se vrátíme po tlačítko Office, zde je náš dokument, který jsme si zde přišpendlili a jedním jednoduchým kliknutím jej můžeme opět otevřít. A na úplný závěr jen připomínám, že pod tlačítkem Office najdeme i příkaz možnosti aplikace Word, jehož prostřednictvím neměníme vlastnosti dokumentu, ale celé aplikace Word. Vzpomínáte si, jak jsme si v předminulém tutoriálu hráli s barvou pracovní plochy? I když změníme barvu pracovního prostředí, například na stříbrnou, vidíte, že celá pracovní plocha se nám proměnila, ale dokumentu samotného se to nějak nedotklo, dokument vypadá pořád stejně. To jsem měl na mysli tím, když jsem říkal, že v okně možnosti pod tlačítkem Office neměníme samotný dokument, ale nastavujeme zde vlastnosti samotné aplikace Word. Příkaz možnosti i okno možnosti, které jsme si otevřeli, bude předmětem samostatného tutoriálu v pozdějších lekcích. A nyní si pouze pamatujme, že se zde tento příkaz nachází. Takže já okno možnosti opět zavřu
A na závěr si pojďme ještě shrnout, co jsme se v této krátké lekci dozvěděli. Tlačítko Office nahrazuje nabídku Soubor ze starší verze Wordu 2003 a umožňuje nám pracovat s dokumenty jako se samostatnými objekty. Pod tlačítkem Office vytváříme nové dokumenty, otevíráme dokumenty, ukládáme je, tiskneme nebo odesíláme e-mailem. Také odsud můžeme zavřít dokument, se kterým pracujeme, a to tlačítkem Zavřít. Nebo dvojitým kliknutím na kulaté tlačítko Office zavřeme nejen dokument, ale i celý Word. Stejně tak příkazem Ukončit aplikaci Word ukončíme celou aplikaci Word. Na pravé straně vidíme naposledy otevřené dokumenty a kliknutím na tento zelený připínáček máme možnost je zde uchovat, abychom se k ním příště rychle dostali a nemuseli daný dokument nikde hledat.